dalšího dílu u prvního dílu ze Skyblocku. Trochu jinak. Mohl bych si skočit dolů, to udělat další fail. Toto už natáčím po druhý, takže rychle knížku. Rychlej přešem, bla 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 bla, chápu od Koliho, bla bla bla. Dvě vody, 2 truhly, 1 láva. Úkol. Postav asi kobl, generátor. Psal to asi v rychlosti. Je to můj kámoš, kterému jsem propůjčil toto jméno a on ho tam napsal, no. On tam napsal svoje, ale tak to je jedno. Všechny komentáře, že jsem to já, je to pravda, jsem to já. Ale můj starý účet. Teď jsem kvůli CZ. Bla bla bla. Jo, na další ostrov. Jo, já bych sem hejbnout už, takže. Co tam bylo napsáno? Omlouvám se, asi tam bude střih, nějaká prostě drobná věc. Takže... Jo. Teď nevím. Je to tu doja? Jo. Gameko máme, vychází sluníčko. Tak, já hned tady očešu tohle, bla. To už by se mohl střihnout vlastně. Tyto začátky nenávidím. To až budu mít kobl generátor, jít do školy. Vlastně nemůžu jít do školy. Protože kamenný krumpáč se ničí strašně rychle a diamantový fakt nechci dělat. Jo, chtěl bych vědět, že někdo ví náhodou, jak dlouho se ničí diamantový krumpáč. Mně by se to hodilo, protože by jsem zablokoval tak na směš a udělal bych si kobl generátor ne v kreativu. No prostě víte, jak to myslím, jako prostě na serveru nebo ve singlu a jenom by jsem to takhle zašel by jsem do školy a měl by jsem materiál. A já bych to ještě propil z pekárnou. Tím pádem by jsem měl hromadu vypálenýho šotra. Jakože by jsem to náhodou nikdy nedělal. Ano, dělal jsem si to ve svém vlastním kreativu. Který jste ještě nikdo neviděl, myslím. Jsem zpátky. Přišel mi náhle do pokoje naší brácha s dobré občerstvení. Měl akorát narozeniny, takže ho teď s tím zdravím. Všechno nejlepší. Jo, to by bylo. Co jsem řekl, jo. Natáčím to ve dne, kdy je brněnský CraftCon. Jen abyste náhodou neviděli, nejsem tam. Dělám si srandu, nejsem tak slavný, aby jsem tam byl. A chtěl bych jsem tam být. Aspoň jako osoba. Ty budu docela dost vypočítaný, jako 30 minka. Tak, teď si konečně použiju tuhle. Já nevím, můžeme jít jako po patrech, jako že bychom se prostě... Ty trikapitátor. Jsem teď začal hrát si Zeldou na jednom serveru. Jsme začali. V pátek jsem mu poslal IPinu. A dneska ráno jsme si spustili, krásná džungle. A jenom... Já nevím, kdo to byl, ale někdo nás strašně trolil. Prostě ty oceloty, ty kočky takový ty hnusný, jo. Nám tam furt někdo spawnoval, takže většinou je hledáte všichni úplně hodiny a hodiny. A my jsme jenom tam byli asi 2 hodiny jsme na tom hráli a měli jsme jich tam asi přes 1000. To se dost to lagovalo, takže Zelda šel hledat někam jinam a ten prostě to prostě nešlo.
prostě brutální. Takže, to jsem říkal, tak já vím, strašně se opakuju. Takže, teď se nám hodí za začátku, ale já je hodím sem, protože tady vůbec nic nepotřebuji. A s kamennýma nástrojema se vystačíme. Tak. Kamenný nástroje, protože pod touto hlínou je... Jo, zase jsem si nenechal. No nic. Nebudu to řešit. Asi to bude trošku kratší, protože já jsem, když tady byl brácha, tak jsem měl spuštěný stopky na hodinkách. Takže to bude fakt kratší. Už se to konečně rozrůstá, takže je to v cajku. Přišel jsem o hlínu, nevadí. Teď začal někdo náhodou taky točit z těch lepších let's playerů, už to skoro má dokončený, dotočený. Myslím, že je to Pedro nebo Roupík, teď nevím, mě se strašně pletu. Já nevím proč, oni mají takový skoro stejný proslov, no jako mluvěj, stavěj skoro stejně. To je jako, že bych srovnával Krafaka s Kugem. Úplně stejný lidi, úplně to stejný. Plus úplně normálka. Ne, dělám si srandu. Jestli fakt pletou a já fakt nevím, jako... Jo, teď bych jsem fakt nechtěl skočit dolů. Spolu s takem hlíny. Že mi spadne 1-2 bloky, to mi nevadí. Tam budou synek krávy a ty a to bude ještě velbří. Tyto díly budou vydávány něco jako nejčastěji a co budu hrát jedině za kamerou, tak to budou maximálně, jak se to řekne, kopání, jako těžení. Ale stavění a všechno co, tak to bude v timelapsu. Jo, teď jsem si mohl udělat timelapse. Takže, tady je nic. Jo, těsně vedle. Takže, já to začnu ukončím. A udělám timelapse. Jako další díl. A bude to jakoby druhý díl. A skopu to až dolů. V tom druhém díle a asi začnu nějak ještě stavět, možná záleží jak to bude dlouhý. A pak se uvidíme. Já tady jenom vyberu tu vodu. Vidíte, mám 60 hlínek. Bez 3. Takže mi fakt spadla jenom jedna jediná hlína. Uí, a teď by se mohl jumpnout dolů. Takže můžu vás požádat tím, že byste mi náhodou dali like, aby se mi podpořili ve tvorbě videí. Odběr, tak to by bylo ještě lepší. Ale chtěl bych sem začít převádět videa na Koliho.cz, ten druhý kanál, co mám. Teď nevím, dám ho do popisku nebo ne? No prostě je to jedno. Prostě napišete do vyhledávače Koli.cz a normálně máte ten první můj kanál, normálně Koli.cz a pod tím je ještě jednou Koli.cz, mezera.cz. Já je pak prohodím časem. A no časem. No prostě budou ty další videa, prostě takový ty faily a takový, víte, jako že náhodou skočím teďko dolů. Takže dejte like, dejte odběr, sdílejte to a uvidíme se u dalšího dílu. Čau! Ne, čau.